na euroskepté číslo 360 linky F6 do práce České dráhy dostanete Plzeň hlavní nádraží a dovažujte s odjezdem 7 hodin 43 minut odjede od nástupiště číslo 2 jižní část. Prosím pozor, v úseku Plzeň hlavní nádraží a dovažujte je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. The EuroCity train number 360 service EX6 operated by České dráhy to Plzeň hlavní nádraží and Domažlice departing at 07:43 will depart from platform number 2 south section.